Kvartet Plus je nový pražský festival zaměřený na komorní hudbu, pořádaný Doležalovým kvartetem za podpory hlavního města Prahy. Rádi bychom touto cestou dostali hudbu i na místa, kde tak často nezaznívá. Jednou z hlavních motivací pro založení festivalu bylo uvést v Praze, která je naším domovským městem, vlastní koncertní řadu. Festival se tak vlastně stane první oslavou blížícího se 50-letého výročí souboru. Kvartet Plus je spojením Doležalova kvarteta s předními českými světovými umělci. V letošním roce s námi vystoupí klavíristé Ivo Kahánek a Jan Bartoš a violončelista Jean Guillen Queyras. To vše v zajímavé dramaturgii, kde vedle světového repertoáru zazní kvartety Josefa Myslivečka, které jsme roku 2020 natočili v premiéře na CD pro label Sutraphon. První ročník festivalu zahrnuje 4 koncerty, které se budou konat v průběhu roku 2021. Některé na tradičních místech v centru města, kostel svatého Vavřince, sál Martinů na Pražské Hamu, jiné v méně obvyklých lokalitách, Grébova vila, Libeňský zámek.